fuck up. Ratta, ratta gonna get fuck up. Ratta dottern är fuck up, fuck fast ratta dottern är fuck up. Ratta, ratta gonna get fuck up. Ratta, shut the fuck up. Na koho zas? Tady. Takže tohle je tvoje práce dnešní, jo? Tohle? Jo. To je moje celoživotní práce. Serus, takže dneska tady jsme si připravili pro vás tady ten paskvil ke klipu Ratta, že vole. BOOM! Takže tě zdravím, vítej na našem YouTube kanále. Black Sheep Cartel. My jsme divize Blackwood. Vidíš to na čele napsaný, vole. Takže sem takhle to dáme, že jo? Yes. Vest, kámo, deratizační služba, že vole, a dnes to a jít skočí. Ratta. Jsem to mohl udělat hezčí, co? Takže jsem zpátky. Kdyby to nikoho zajímalo. Točíme tu Rattu. S Ernestem. Odpalíme si nějaký drčísku. Děláme si plán herný. Čekáme na tmu. Začíná noc. Twilight. Žubu. Twilight saga. Ratta dostane fuck up, fuck fast. Ratta dostane fuck up. Ratta. Ratta gonna get fucked up. Ratta, shut the fuck up, drž piču, už mě z tebe bolí hlad. Jak jsem Vláďu vyspal? Nespal jsem. Vláďa videos. Vláďa videos. Tamhle něco zvolil. OJ! Jestli si myslíš, že to tenhle klip bude mít milion views za 2 měsíce, napiš do komentáře BUBU! Nikdo. S Ernestem točíme klip na jeho EP, první projekt. Na Rajzá, kdo se to jmenuje. Náš track se jmenuje Ratta. Máme tady sebou Rattany a Bratany. A pak různý divný postavy. Vládí lodku. Tak malej, jakoby vole. Nemáme právě krmení, by the way. Co? Nemáme právě krmení. Krmení. Nakrmí mě, pičo. Sneak peek, sneaky peeky look. Čurákové. Ty mi šimaj vždycky vlastně. Sneak peek. A aby si nikdo nemyslel, tak tam mají díry na dýchání právě. Aby vole mohli dýchat mezi tím, než vypijeme. Nikoho nebudeme zabíjet, jen přes mou metronu. Tak stala se taková věc, všechno jsme to zapojili do jednoho transformátoru a ten explodoval. Ale v pohodě. Pak jsem přišel na Jakuby, vyřešil jsem to, našel jsem tam tu skříň. A... Jo, takže jsme to vyřešili díky mně. A moji inteligenci. Elektrikářský knowledge. Ratta dostane fuck up. Ratta. Ratta gonna get fucked up. Ratta, shut the fuck up. Ale jak mi nabíde Mana Rise Up, můj první projekt, tak všechno vybouchne do píči. Prostě vám říkám, jak bude ta scéna. A tady to se otevře a vypojete na kameru. Ratta dostane fuck up. Ratta. Ratta gonna get fucked up. Ratta dostane fuck up. Kameru ještě půzeram. Co mě točíš, ty zmrde, pičo? Tohle je první vlog na Black Sheep Cartel, vole. Tohle je pičo prde tvojí mámy. Ok, joke. Komu se líbil tenhle joke, ať napiš do komentáře. Rrra! Takže vítáme vás na shootingu Food Fetish Porna. Do piči. V ulicích Brna musíš has. Ratta dostane fuck up. Ratta dostane fuck up. Fuck fast. Ratta dostane fuck up. Ratta gonna get fucked up. Ratta dostane fuck up. Fuck fast. Ratta dostane fuck up. Ratta gonna get fuck up. Ratta dostane fuck up. Fuck fast. Ratta dostane fuck up. Ratta. Ratta gonna get fucked up. Ratta dostane fuck up. Star, zdraví tě Ernest. No, tak běž tam, kamo. Vyzdál. Star, zdraví tě Ernestouno a prdel tvojí mámy. Star, zdraví tě, seru, zdraví tě Ernestouno a koule tvojí mámy. Kamo, jakoby já nechci točit vlogy, vole. To dej do toho vlogu, ty vole. Koule tvýho... Vole, tvýho dědy, píčo, který jsem prcel, vole, v rakvi, vole, zatímco tvoje babka se na to dívala, ale lítala mi koule. OK. Asi, Arči, ty bota. Tyky, yeah. Ty pomzíš. Yes, bomba. A teď mi ještě dobejte ten výsledek, jo?
Dobrý, kát, dáme to ještě jednou. Nemusíš stávat, když nejdeš spát. Kámo, ze mě bude vlogger. Už jste bojem, vole. Ty dáš dovnitř a pak ti budu vrátit vrch. Ok, já mám i tohle. Jo, proč to mě. Dej ruku do píči. A rychle jich jít. A teď jich jít. Je prostě budou muset zabít. Cože? Že ty chvíli jsi yes. Bomba. Hele, a teďko musím... Jak ti to baví? Hrozně. No mé, nevím kam skočit dřív. Jako kdyby se chtěl zeptat mě, tak mě to baví fakt jakoby mega, protože tady mám svoje jakoby bratany, ratany, další prostě divný postavy lidi a tak. A všichni spolu jako tvoříme takovou rodinu, my jsme divize prostě. Jak ti to baví? Jo, dobrý, je to náročný, všichni tady už jsou unavený, ale my si věříme a dáme to. Veď, Erný, pověs nám k tomu něco. Jaký je progres natáčení? Ale progres je super, jakoby máme za sebou víceméně půlku, všichni jsou unavení, já ne, protože prostě já v tom vidím jako velký blow up. Potenciál. Velký. A tak no, my jsme unavení, on ne. Servus, zdravím tě, teďka natáčíme behind the scenes z vlogu, z behind the scenes na připravovaný klip Rata, kde bude Ernesto Uno. Feed Itzko, určitě to sleduj bratán a dávej like a odběr. Natáčí to Max Mraz a... Bum! Serus pičo, kde natáčíme pičo vlog, behind the scenes, klip k tracku, který se jmenuje Rata. Rata kon, kde tva... Což je tvůj životní příběh, takže to čekuj. Sleduj to, subscribeuj, lajkuj, dávej nám follow a všechno, co chceš, dej koment, jestli to baví a napiš tam BUBU! Konfo! Kde seš? Ani bad boy, tak zastav, do klubu letím jak náboj, kalach, jak magnat se cítím. Když jedu Karla, vypáku Bagdad, lítem a kankan. Když jedu Karla, vypáku Bagdad, lítem a kankan. Lítem a kankan. Lítem a kankan. Rata kon, get fuck. Tam se jde teď soud, street pokuta, itzko soud, co je tohle je uliční soud. Zůstal jste jak ty. Tak teďkon jednu vem a drží. Jednu vem za vocas. Mlčí, celý stoká, stejně nestoplý můj stři... Tak máme konec, natáčení dopadlo dobře a můžete se těšit na Mana Raise Up EP. Yes, Mana Raise Up EP very soon. Yeah. Bomba Club, všechny Chrisy našli svůj domov, žijou si šťastně tady v přírodě, zatímco předtím byli zajetí, my jsme je vysvobodili a pustili ven. Free Reds. Free Itzko. 2020.